Pan Nováček? Jan Mil. Nováček. Pro vás. Tady, jestli mi to podepíšete. Vy? Ještě něco? Říkal jsem ti, aby si mi do práce nevolala. Jo, ty bílý ponožky jsem si vzala, ty trenýrky taky. Já nevím, proč mi pořád kontroluješ. To bude asi omyl, já nejsem tvoje matka. Má tvoje matka snad hlas jako chlap. Jak se to vezme? No, to je jedno. Jsem Morpheus a už tě nějakou dobu sleduju. Jsi snad nějaký uchyl nebo co? Vlastně jsem tě sledoval jenom na Instagramu a to není nelegální. No, to je jedno. Důležitý je, že si jdou pro tebe. Pro mě? Kdo? Zvedni hlavu. Pomalu. Kdo to je? Auto jsem zaplatil, plyn taky, do elektriku taky. To teď není podstatný, chceš přežít? No do prděle, jasně, že chci přežít. Teď jsem toho zase tak polstel s nich, třeba sníst tady balíček dvojkaček. Nebo míček s holkou. Žádnou holku teď nehledat, vážně ti jde o život. Pomůžu ti, ale musíš mě bedlivě poslouchat, chápeš? Chápu. Cože? Já ti nerozumím. Chápu. Poslouchej, musíš vyplivnout ty žvíkačky. No. Vyplivni ty žvíkačky, kurva, vůbec ti nerozumím. Výborně, nemáš moc času, takže teď se ti muži podívají do vedlejší kanceláře. Ty mezi tím proběhneš nenápadně chvilku. Pochopil jsi mě? Nic takového, dobrý den!
To mi vůbec nepomáhá! Dobře, poslouchej mě, ty na to máš. Jsi největší hrdina, jakýho znám, jsi nejlepší chlap, jakýho znám, spací svět. Ty jsi naděje pro nás, pro všechny, rozumíš? Naděje! Bez tebe to nezvládneme! Jsi prostě nejlepší. Opakuj po mně, já jsem prostě nejlepší. Já jsem prostě nejlepší! Na hlas! Já jsem prostě nejlepší a mám na to! Já jsem prostě nejlepší a mám na to! Táta, teď vás do toho okna a udělej, co jsem ti říkal! Jsem prostě nejlepší a mám na to! Jsem prostě nejlepší a mám na to! Pane Morfé. Ano. Mohu být upřímná? Ano. Myslím si, že jako osobní kouč stojíte celkem za hovno. Pravda. Měl jsem zůstat raději u těch palačinek. Wow.